Dobrý den, milí diváci, vítá vás Mike ze CGS, je tu se mnou samozřejmě Radek. Nazdar. A opět po týdnu jsme se tady pro vás s Radkem sešli, aby jsme pro vás natočili tady další díl Geek Talku a teď již 48. ve kterém jako obvykle nejdřív si řekneme nějaké ty newsky na kanále, prostě nějaké ty zajímavosti, které byste měli vědět, potom vám řekneme, co zajímavého se nám událo za poslední týden, no a potom se samozřejmě podíváme na ty vaše nejrůznější dotazy a komentáře, které jste zanechali právě v komentářové sekci minulého Geek Talk videa, tedy toho ze číslem 47. Teďka rovnou k tomu úvodu bych rád řekl, že tenhle ten Geek Talk rozhodně bude dlouhý, což už jste asi poznali z nadpisu, protože bude rozdělen asi na dvě nebo dokonce tři části. Protože za tenhle ten týden se sešlo opravdu spousta a spousta různých zajímavých věcí, o kterých bychom tu rádi pohovořili. Mně se toho stalo poměrně hodně a proto jsem si řekl, dneska nebudeme s Radkem nikam spěchat. Právě původně Geek Talky byly zamýšleny tak, že prostě jednou za týden se sejdeme a na těch 30 minut si tady prostě popovídáme o nějakých těch věcech, které vy nám tady napíšete do komentářové sekce, ale jak se prostě náš kanál teďka rozrůstá, má stále více a více diváků, tak samozřejmě nějakých těch zajímavých věcí k probrání a těch dotazů prostě přibývá. A totiž, abych to ještě uvedl na pravou míru, ta původní myšlenka byla, že to bude taková série prostě navíc. Kromě té naší klasické tvorby, ať už z počítačových her, nebo nějaká ta naučná videa, nebo právě techtolky, tak kromě toho prostě tady budou sem tam tyhle ty vlogy, nebo spíš přesněji podcasty, že jo, takhle by se tady mělo nazývat ten ta Geek Talk série. Nicméně teďka už právě ty Geek Talky jsou velice dlouhé, jejich příprava je extrémně dlouhá, vůbec s Radkem, než jsme tady dneska začali tenhle Geek Talk pro vás teďka točit, tak to trvalo hodinu a 20 minut, než jsme si tady všechno nachystali, připravili a tak dále. Teďka to teprve budeme natáčet, rozhodně přes hodinu očekávám, no a potom já to budu nějaký další 4 a více hodin 100% editovat. No a to už je prostě tolik času, že se tady z těchhle těch videí musí prostě stát plnohodnotná tvorba a ne žádná bonusová navíc. To znamená, že tenhle ten Geek Talk prostě rozstříhám na tolik částí, aby vždycky v každé bylo nějaké to zajímavé téma. A to vám prostě bude vycházet jako plnohodnotné video na ten jeden den, jak by mělo. Protože prostě už do toho jde tolik času, že to není možné dělat jinak. Na druhou stranu, díky tomu my s Radkem teďka nemusíme nikam spěchat a každému tomu samostatnému tématu, o kterém se tu dneska budeme bavit, můžeme věnovat dost času, víc času, než třeba původně v těch předchozích Geek Talkcích jsme dělali, kde jsme se je snažili tak nějak vměstnat do nějakého toho rozumného času, což se nám stejně nedařilo, takže prostě jsem si řekl, že teďka už doba nazrála, aby jsme tuhle tu sérii trošičku teda předělali a ty jednotlivé pasáže vám teda budou v úvozovkách vycházet jakoby jako jednotlivá vlogová videa. Prostě nějaké téma a my ho rozebíráme ve videu v jednom. Takže maximálně třeba na jednu tu část budou nějaké jedno, dvě, tři témata, podle toho, jak dlouhé to bude i podle toho, jak moc se o tom rozkecáme. Co bych právě chtěl říct je, že k tomu minulému Geek Talku jsem udělal i timestepy v popisku videa. Tady v těch dalších Geek Talkách možná je udělám taky. Takže to jste tady mohli vidět. Právě i na tom minulém Geek Talku práce na něm mi trvala 9 hodin i s těmi timestepy, což prostě, když je to vlastně ne jedno video, které vám vychází pravidelně každý týden, tak kvůli tomu už prostě bych potom neměl čas zase na tu další tvorbu, že jo? No, takže řekněme, že 9 hodin práce v jeden den na volnočasové aktivity. Je docela problém, no. Já jsem prostě makal do noci na tom, aby to vyšlo, dešel jsem kvůli tomu spát, když jsem chtěl, no prostě je toho moc. Takže nicméně, tady jste měli timestepy a v těch dalších Geek Talkách, nevím jestli budou, nebo Geek Talcích, teď si zase nejsem jistý, jak je to po češtinské stránce správně. Ano. Nejsem si jistý někdy. V Geek Talcích. Já bych taky řekl, že to bude asi trošku líp. Nicméně zase pokud by nějaká ta část teda obsahovala více těch témat, což je na druhou stranu možné, tak tam pravděpodobně ty timestepy teďka budu dělat pravidelně, anebo to hodím na Radka, aby taky něco dělal, aby přidal ruku k dílu. Takže jo, měli jste tady timestepy. A když už jsme tady v tom popisku videa, tak bych chtěl tady upozornit na to, že v popisku videa je spousta a spousta praktických a dobrých informací, na které často se nás lidé ptají. Takže často se nás ptají na naše počítačové sestavy, například nedávno někdo psal, jako já mám klávesnici, nebo jakou mám myš. Vím, že tyhle ty otázky prostě chodí, takže tohle to vždycky v popisku videa naleznete. A stejně tak tady naleznete teďka, ještě jedno to zopakujeme, teďka možnost, jak nás už můžete podpořit finančně, pokud samozřejmě chcete, je to zcela dobrovolné. Máte tady k dispozici podporu skrze PayPal, Patreon a
samozřejmě dotací na účet. Takže to tady chci jenom říct, protože well, taky do toho kanálu už šlo nemálo financí a samozřejmě my budeme velice rádi, když se nám ty investice aspoň vrátí a když by nějaký ty peníze navíc byly, tak se to rozhodně promítne v tom, jak my kvalitně ty videa můžeme dělat. Ale o tom jsme už mluvili mnohokrát, takže tím se teďka tady nebudeme více zdržovat. No a než se tady posuneme dolů do té komentářové sekce, tak nicméně tady ještě je na čase promluvit o pár dalších věcech. Chtěl bych říct, že můžete se nějak na kanále v nejbližší době těšit na livestream. Tohle video, minimálně ta první část tohle Geek Talku, že jo, by vám právě měla vyjít v sobotu, jako obvykle, protože tohle video natáčíme většinou v pátek, když je čas. A právě v tuto sobotu, kdy vám to video vychází, je livestream. Já budu livestreamovat Silent Hunter 4. Takže na to na kanále máte pozvánkové video a měla by i vám na kanále vyběhnout notifikace 12 hodin před začátkem toho streamu, že ten stream bude probíhat. Takže tohle to bude. Jinak v tomhletom týdnu já jsem právě plánoval, že budu docela natáčet, měl jsem docela velký plány a musím říct, že za tenhle ten týden kromě toho videa právě té pozvánky na ten livestream se nenatočil vůbec nic. Protože mám zase spoustu práce, spousta věcí sežere mnohem víc času, než bych chtěl. Třeba je vlastně za mnou, můžete se vidět tady krabici, ani nevidíte celou, jak je velká. Krabice, ve které se teďka aktuálně nachází dva počítače, takže zase pro zákazníky budu dělat další počítač, mi tady stojí na stole. Prostě, jo, mám se teďka dobře, mám práci, což je fajn. Ale právě tady na tu nějakou volnočasovou aktivitu v uvozovkách pro zábavu mojí, to znamená tady tvorba na kanále, kvůli tomu trošku stojí. A já jsem si právě třeba včera říkal, hej, pustím se do natáčení jednoho toho videa, co jsem už dlouho chtěl udělat, ale předtím natočím tu pozvánku na ten livestream. Jo, vytvořím ten event, že ten livestream existuje, napíšu to na Steam, udělám proto popisek a udělám to pozvánkové video. Myslel jsem si, že mi to zabere 30 minut a potom půjdu točit nějaký to video. A ta pozvánka, která má 5 minut a pár sekund, ze vším, úplně ze vším tím časem, mi to trvalo 2 hodiny udělat. Jo, 2 hodiny. Ono tady já řeknu, že lidi si řeknou, tak 5minutový video to prostě nahraju na jedno, na dva pokusy, sestříhám. Jako jo, šlo by to. Jenomže tady narážíme na drobný problém s osobností, řekl bych. A sice, že Mike primárně a do určité míry i já jsme poměrně perfekcionalisti. Takže když něco děláme, tak se to snažíme dělat tak do té nejlepší míry, jaké jsme schopní. A ve chvíli, kdy konkrétně v tomhle případě Mike není s něčím spokojen, tak to prostě dělá pořád a pořád, než s tím spokojen je. Jasně. Já bych vám teďka vlastně mohl i tady ukázat, já to tady na chvilku vypnu a najdu si to, ten event. Protože co mi na tom trvalo ty 2 hodiny? No, tak vytvořit samotný ten event, nad to na Steam, skupinu naší, to prostě byla otázka pár minut, to tak komplikovaný nebylo. V tom eventu potom to video otagovat, přidat tam popisek, všechno to nastavit vůbec pro ten livestream, to taky netrvalo zase až tak dlouho. Potom jsem si chystal šablonu pro ten livestream na pozadí, aby tam bylo správně udělaná i začátek livestreamu, konec livestreamu, prostě tak, jak to mám tady nachystaný ve svým streamovacím softwaru. Tohle to všechno bylo víceméně bez problému a potom jsem právě začal i točit tu samotnou pozvánku. To mi zabralo asi 3/4 hodiny i s editací, než jsem to právě udělal tak, jak jsem chtěl, protože nemyslete si, že jsem to dal na jeden zátah. Ta pozvánka se skládá ze 14 částí. Než jsem každou nadaboval přesně tak, jak jsem chtěl, tak to bylo slepený ze 14 částí. A ne každá ta část se samozřejmě povedla říct na poprvý. Já nejsem jeden z těch youtuberů, který si prostě sedne a z patra je schopen říct přesně to, co chce. Takovej dar já vážně nemám. Takže já prostě často se zasekávám, řeknu i jiný datum, jinou hodinu. Já jsem třeba dvakrát po sobě řekl, že ten stream bude začínat 16.00 místo 18.00. Kvůli tomu jsem to prostě musel předělávat tu část. Takže prostě po 3/4 hodiny jsem měl hotové to samotné video. Víte, co mi však trvalo ten zbytek času, řekněme tu další hodinu? Tu další hodinu mi trvalo udělat jenom jednu takovou blbost. Když se podíváte na ten event, což by pro vás nemělo být nějaký velký problém,
tak tam můžete si všimnout, že tam je normálně vzadu thumbnail, nebo na tom videu můžete vidět tu moji ponorku, kterou právě jsem teďka nově získal a kterou budu v tom livestreamu prezentovat. No a udělání toho thumbnailu, toho obrázku, co můžete vidět teďka právě na tom časovači toho streamu, než ten stream začne, a pravděpodobně potom to použiju i jako thumbnail, jako náhledový obrázek pro to video, že až to bude na YouTube jako záznam, tak udělat tenhle ten thumbnail mi trvalo hodinu. Ten thumbnail, si zase řeknete, tak sakra Majku, ty si pravděpodobně zapnul hru, udělal screenshot a hej, dal si ho tam. Jo? Ne, takhle to nefunguje. Na YouTube právě, když spousta lidí nějakým způsobem komentuje pod videí, tak si často neuvědomujou, kolik práce jedno debilní video často trvá udělat. A v tomhletom případě netrvalo až tolik zase času udělat to 5-minutový video, přesně to byla 3/4 hodiny, ale potom jenom ten obrázek mi trval hodinu. A víte proč? Protože já jsem totiž nejdřív na internetu začal hledat obrázky té skutečné ponorky normálně vyfocenou. No a jelikož ta ponorka se začala používat od konce druhé světové války, někdy do 75. roku, ještě myslím, měli Američani normálně nasazenou, než ji postali úplně už do šrotu, tak říkajíc, tak těch fotek v dobré kvalitě moc není. Takže já jsem procházel Google půl hodiny a hledal jsem o nějaký vhodný obrázek, který bych použil jako ten thumbnail. Mm-hmm. Když už jsem nějaký obrázek našel, tak většinou se na něj stahovaly autorská práva, takže jsem ho použít nemohl. Takže po půl hodině jsem to vzdal a začal jsem teprve přemýšlet, že udělám screenshot přímo ze hry, protože to bude lepší, a ten použiju. No. No a tu další půl hodinu mi trvalo, než jsem našel nějakou výhodnou pozici s tou svojí ponorkou. Vy na tom právě obrázku třeba můžete vidět, že tam v pozadí je i těžký křižník americký, takže já jsem prostě musel to zapnout tu hru, najít si nějaký pěkný místo, kde si tu ponorku jako umístit, aby si udělal ten screenshot. Potom jsem těch screenshotů udělal asi 15 a z nich jsem potom vybral ten, který se mi nejvíc líbil, a ten jsem teda potom ještě přieditoval, přidal jsem tam totiž naše logo a použil jsem to jako ten thumbnail. Takže vidíte to, jo, jen prostě taková blbá chvilka, co jsem myslel, že mi prostě zabere těch maximálně 30 minut, oznámení toho, že se bude pořádat livestream, byla pro mě práce na 2 hodiny a potom už jsem žádný čas na natočení dalšího videa neměl. Takže byl jsem trošku naivní v tomhletom týdnu, kdy jsem si myslel, že kromě práce, které mám nad hlavu stále opět, což je dobře, ale pro kanál to dobře není, tak jo, myslel jsem si, že tvorbu budu dělat, ale není na to bohužel prostor, takže aspoň ten livestream se teďka bude konat. Nicméně na kanále vám stále videa vychází, budou vám teďka vycházet další Tech Talk videa, těch je v zásobě ještě dost. Následně budou vám vycházet i záznamy z toho našeho herního livestreamu, kde jsem byl já i Radek, to budete mít z našich obou pohledů. Můžete se těšit na další Fractured Space videa, kde máme svůj sérii, kdy už sakra prohrajem, aby taky jednou skončila, zatím to vypadá v nedohlednu, takže tam jsou nachystané také další videa, tentokrát pro změnu i z Radkova pohledu. Myslím, že tam je ještě jedno z mého nevydané a potom už z Radkova pohledu, takže další 3 videa z Fractured Space jsou nachystána. A potom tam jsou Medieval 2 Total War videa a pár dalších, které zatím vydávat nechci, protože ještě nejsou natočeny další či jejich části, další díly těch nějakých roztočených sérií. Takže na kanále rozhodně má teďka každý den to jedno video vyjde, ale velká různorodost se teďka trošku zhoršila, protože prostě já na to natáčení sám nemám moc času, protože jsem příliš zaměstnán. No, takže to se teďka dostáváme k Radkovi. Ano. Co ty, Radku? Co ty si dělal ve svém volném čase, kterého teďka řekl bych máš mnohem víc než já? No, celou tu dobu. Jednu věc, o které budeme mluvit teda ještě později, který jsem si všiml tenhle týden, ale ve svém volném čase já jsem teď, jelikož 30. nebyli teď v úterý, vlastně vyšel datadisk Legion do World of Warcraft, tak já jsem trávil svůj čas tam, řekněme. A byl to čas poměrně, řekněme, jakoby pro mě dobře strávený. Co jsem tam dělal? Hrál jsem Demon Huntera, jak byl na live streamu, ze kterého se nezachoval žádný záznam, což mě, doteď mě to furt štve, prostě. Ale byl dobrý, no.
Já Radko říkám, ty kdyby si častěji dělal videa, jenom fun videa, nebo live streamy, gameplay videa, ty je děláš dobrý, jako je to úplně co jiného, než třeba dělám já, ale to je taky dobře ta různorodost, ale ty jasně, prostě, jo. Ty se ani nedokopeš k tomu prostě zmáčknout to rekord tlačítko, když si jdeš zahrát nějakou hru. Jo, jako to je těžký, když se tady snažím na tom kanále udržet nějaký ten standard vydávání videí, když ty mi s tím skoro nepomáháš, sakra. Jo no, já se polepším. Brzo, víš brzo. Na YouTube. takže, Demon Hunter. Už jsem leveloval v datadisku samozřejmě, takže na Broken Isles pro Fijiho, který mě se snažil dokopat pro to, abych vůbec něco se dostal na tej Broken Isles už na Šamanově, vlastně na tom prvním streamu. Tak, už jsem tam byl, expil jsem. A docela jako pěkný lokace, procházím si příběh samozřejmě, takže to trvá. Jako to je něco, co prostě já takhle, dáme to do Stropolu, já si to tady napíšu. Ano, Radek píše na svoji velkou tabuli. Koukám, že na své tabuli si s Radku ale blbě jako umístil mazátko, ty jsi tam do toho pravého horního rohu napsal nahrávám a ne nahrávám a... Teď už je to správně. Já totiž, kdyby se někdo přišel, tak první věc, co vidí, je ta tabule, tak já jsem si nahoru napsal prostě nahrávám a před to do závorky o velikosti té houby, no, o eraseru, mazátka, tak jsem napsal ne, a když to překryju, tak to znamená, že nahrávám, a když je to na druhé straně, kde je vykřičníček, tak to znamená, že nenahrávám, protože je předtím ne, že ano. Takže takhle já jednoduchým způsobem vlastně můžu předat informaci o tom, jestli nahrávám nebo nenahrávám, když někdo přijde do místnosti. Ještě ale na to nesmí zapomenout to jako používat, jo? Ano. Prostě Radek je jeden z těch lidí, který prostě si napíšou do poznámek, co chtějí, všechno si prostě nachystají, ale potom na výsledku to nepoužívají, jo? Pak na to zapomenou, no. Ne. No. Takže Demon Huntera, ještě nemám level 110, tam se blížím, už mi vlastně chybí 110% jednoho levelu mi chybí do 110. To není málo. Ale no, že jo, mám 108. level a 91% k tomu, jako cíže. Takže to je jedna věc, co jsem dělal, další věc, co jsem dělal tento týden je, že jsem byl na plánované schůzce na pracovním úřadě, jej. A kde mi akorát dali jeden papír a poslali mě domů, tak to byla cesta úspěšná. Mm-hmm. Jinými slovy, Radku, za poslední týden, s kolika lidmi ses viděl? Jako když budu počítat takhle, viděl nebo mluvil? Protože to jsou dvě rozdílné věci, já jsem... Tak dobře, tak mluvil takhle, a nepočítej členy rodiny, jo? Nepočítat členy rodiny. S kolika lidmi tento týden jsem se viděl a respektive jsem s nimi hovořil obou straně. Nějaký způsob interagoval, řekněme. Dva. Jiným slovy, Radek je zavřený ve svý kuburce a hraje vovkou. Já nevím, jak to mám jinak říct. První, ta ženská z pracovního úřadu. Druhý, když jsem jel na pracák a vracel jsem se zpátky, tak jsem se stavil v drive-in pro oběd. A třetí je člověk, který mi přivez pizzu. Dneska. Takže vlastně s nikým v podstatě jsem nehovořil. Výjima rodiny teda samozřejmě. Kdybych počítal i rodinu, tak se to blíží 10. Okay. Já, takhle, 10, jako člověk by si řekl, že je to o 7 lidí víc, že jo, ale právě řekni si, kdo v Praze má 7 lidí z rodiny? A jo, což taky jako by není málo. Slušnej počet, no. No. A ještě přemýšlím, co dalšího se stalo zajímavého. Jo, super věc, čistili nám tady ulice dneska. To beru naprosto neherně, nebo absolutně prostě mimo zaměření, řekněme naše běžné. Tenhle týden, kdy to bylo, včera dokonce, včera nám tady čistili ulice, tak tady ještě už měsíc ležely značky zákaz zastavení. No.
z 30. na 1. neboli z předvčerejška na včerejšek, já jsem byl na TSku s Řehym, možná někdo bude si pamatovat ještě z když si dám na Bohemia Gaming Castu, pak na Tarku už míň, ale je to člověk z komunity, který s náma, no se mnou teda občas jsem tam něco hrál. Mm-hmm. A tak jsem byl u něj na TeamSpeaku a byli jsme tam s jedním Švédem a hráli jsme Diablo 3. No. Okay. Hráli jsme do 5 do rána. Takže já jsem... což je jako slušný čas. No, jenže v 5:30 ráno jsem teda šel spát s tím, že v 7:40 vstávám, abych si přeparkoval auto. Jo. Takže to jsem měl hodinu a půl spánku. 2.5 hodiny spánku. Celé. Tak to jsem vstával, velmi nevrle, ale vstal jsem. Přeparkoval jsem si auto a šel jsem zase spát. O 2.5 hodiny později jsem se znovu zbudil. Šel jsem si přeparkovat auto zpátky, protože už bylo 12 hodin. Respektive, takhle, řeknu všechno, co se stalo. Já jsem vstál, přeparkoval jsem si auto, šel jsem zpátky domů. A jsem sem přišel a řekl jsem si, já nejsem tak unavený, abych šel rovnou spát. No tak si zahraju WoWku. Tak jsem si postil počítač, udělal jsem si jeden quest a začal jsem u něj usínat. Si říkám, sakra, to nejde. Tak jsem šel zase spát, o 2.5 hodiny později jsem znova vstal, přeparkoval jsem si auto a to už se mi nechtělo spát. Takže nějakých 5 hodin přerušovaného spánku stačilo. A pak den normálně pokračoval. Ne, běžně. Radkovo herní turné prostě. Ano. Jediná zajímavá věc na tom celé, že ještě čistili ulice, ano, jsme na Geek kanálu, takže jako nedivte se tomu, o čem se tady bavíme. Tak, ale zase, jako to čištění ulic, pro někoho to možná nemá smysl, ale pro mě jo. Jako čištění ulic má smysl pro každýho, jo. U nás se to děje jednou ročně, co jsem mluvil s tím Švédem, tak u nich to dělá jednou měsíčně. A mají přesně daný den v měsíci pro každou ulici, kdy se tam nesmí parkovat. Prostě celý den žádný parkování pro určitý ulice. Každý měsíc. Což je docela zajímavý, jako takhle nahlížet, co se děje v jiných státech. Takový věci, které někomu přijdou absolutně normální, že jo. Jako u nich, třeba to čištění jednou měsíčně, tak u nás se to děje jednou ročně a je to prostě na 2-3 hodiny. Takže to jsou takový prostě malinký detaily, drobnosti, zajímavosti mezi státama, co lidi prostě ani nevidějí, nechtějí vidět, nebo se je to prostě nezajímá. A pak když se tam jedou třeba podívat na dovolenou nebo za nějakýma známejma, jenom na návštěvu, že jo. Ano, pojedu do Švédska na návštěvu. Třeba tam někoho navštívím, že jo. No jasně, jo. No tak právě, jakoby najednou narazí na tyhle věci, které jim prostě přijdou zvláštní, ale tam je to úplně normální, že jo, a to je všude na světě, že jo. Stejně jako různý zvyklosti, že jo. Tady konkrétně teda v Ázii, když se zaměříme na různý zvyklosti, které tam jsou absolutně běžný a nám přijdou na to třeba zvláštní nebo úplně divný dokonce. Třeba, že v hromadné dopravě se nemluví. To je jedna prostě věc. Kdyby to jako představ si hromadnou dopravu, metro, autobusy, tramvaje. A teď si představ, že nikdo by tam nemluvil, kdyby bylo ticho. No, co musím říct, jako u nás není nenormální, že by se v MHDčku takhle nikdo nebavil. Na druhou stranu moc lidí se tam nebaví v dnešní době už. Protože všichni koukají do mobilů. No, ale... nastoupí ti větší skupinka lidí, třeba ze školy. Jasně, jo. No. A nastoupí prostě 10 lidí a slyšíš je, pořád se baví. Ale baví se tak, že jim je jedno, kdo je slyší, že jo.
V Japonsku by se třeba takhle nemohl bavit. Tam by na tebe všichni koukali, jako co seš to za divnýho člověka a mlč. Když jsme u toho mluvení, tak jako vůbec v Japonsku na veřejnosti, nebo i vlastně ne, jenom na veřejnosti, tam se mluví daleko méně na hlas. Lidé jsou tam mnohem tiší, protože je nezdvořilé jakoby zvyšovat vůbec nějakým způsobem hlas. Takže taky taková docela zvláštnost pro nějaký turisti, který tam jezdí. Že právě oni velice snadno poznají turisty z dálky, byť třeba mluví japonsky, protože prostě my jsme tady zvyklí mluvit mnohem víc nahlas, než tam u nich povětšinou. Ano. Samozřejmě se region od regionu, že jo, v těch velkých městech už jsou na to tak nějak zvyklí, tak je tam je to tak trochu jinak, ale jo, jsou to prostě nějaký kulturní rozdíly. Přemýšlím, jestli se ještě něco zajímavého stalo a nemůžu na nic přijít. Ne. Akorát dobře. Release Legion tenhle týden. Dobře, Radku, a můžou teda diváci očekávat to slíbené video z toho Vovka nějaké? No to je právě to, co jsem chtěl udělat, že já jsem říkal, že udělám video na toho Demon Huntera, což byla věc, co měla být z toho streamu, ze kterého se to nezachovalo. Ale ty jsi říkal potom i na tom Geektalku, když už jsi věděl, že se to nezachoval. Ano, ale jelikož mezičase už vyšel datadisk, nebo už se strašně blížil, tak já jsem nechtěl udělat video na klasu, o který zatím nic nevím, jo. Jasně. Jako celkem herního času mám teď skoro 2 dny po těch 3 týdnech. Nahraných s tou glásou, tak tam mám nějakých 48 hodin herního času. Takže já chci právě toho Demon Huntera dohrát na maximální level, nabrat třeba nějaký gear a vyzkoušet si prostě všechny funkce v podstatě té klasy a pak právě udělat to video nějak komplexně na celou tu klasu a ne jenom na levelu 100, kdy jsem měl 2 z 8 talentů. Jasně. No takže prostě první dojmy se nezachovaly ze streamu a teda nějaké podrobnější video na tu klasu teda máš plán udělat. Jo. Výborně. Tak, OK, takže mezi tím, co tady Radek hovořil, tak já jsem tady koukal stranou, jednak jsem udělal jednu věc, všiml jsem si, že svítím hrozně modře, jak jsem si stál pod svícení monitoru, abych nebyl tak do modra tady. Zároveň můžete si všimnout, že já tady často jsem trošku distraktovaný, protože tady na vedlejším monitoru právě běží počítač, tady dělám pro zákazníka a já mám aktuálně tak tu grafickou kartu, takže tady trošičku hýbuji některýma těma hodnotama podle potřeby, takže se nedivte, že tady se tam uhýbám takhle pohledem. Ale co jsem chtěl ještě říct je jedna věc, než se vůbec pustím do toho hlavního, o čem jsem tady dneska teda ze strany, co se mi stalo zajímavého za tento týden, chtěl pohovořit, protože stalo se toho docela dost právě. Tak jeden můj kamarád, který s kterým se znám už docela dlouho, tady začal ku podivu sledovat náš kanál teďka. Úplně si říkám, ježišmarja, to je trapný, vůbec. Vždycky, když si člověk představí, že někdo, jako kdo ho zná, nějaký známý jo, ze školy nebo nyní, začne sledovat takhle jeho YouTube tvorbu, tak to je takový hrozně divný pocit, jako hrozně divný, jo. Takže, jako, no, well, ale to není, o čem jsem chtěl hovořit, a on mi ale říkal jednu takovou docela zajímavou připomínku, ke které bych se tady chtěl vyjádřit. Zatím to nikdo nepsal nikde, v žádných komentářích, ani nám na mail a tak. Ale on říkal, to je Majku, ty jo, jak ty to děláš, ty vypadá hrozně blbě, že vždycky, když právě mám takhle webkameru, tak za mnou je moje postel a on má vždycky stejný povlešení. A nebo i často na těch livestreamech, že já mám stejný trika a podobně a to bych tady chtěl trošičku uvést na pravou míru. Já, co se týká tady těch věcí, vy, co sledujete náš kanál často, tak víte, že už jsem o tom několikrát hovořil, že já moc jako nejsem na nějakou vnější extra podobu. Jo, že třeba když to stáhnu na ty počítačové hry, tak už jsem vám říkal o tom, že já si nikdy moc nedělal, jak vypadá můj charakter. S těma posuvničkama různýma, jak prostě mám ksich, tak mám dlouhý vasy a podobně. Ne, většinou jsem si s tím nehrál. Ve hrách, kde si lze koupit třeba nějaký skiny, anebo si ani nemusíte kupovat, ale můžete si je nastavit jen tak. Tohle to já třeba taky vůbec neřeším, jo, skiny ve hrách a podobně, to mě absolutně nezajímá. Mě prostě zajímá jen ta gameplay stránka, ne toho, jak ten můj charakter nutně vypadá, že jo. Mě to zajímá jenom všechno po funkční stránce. Samozřejmě třeba v některých hrách, kde některé ty uvozovka skiny vám dávaly trošku výhodu, protože třeba na té mapě se potom byly hůř vidět, že se trošku víc splývaly s okolím, tak to samozřejmě je něco jiného. Ale i když to nemá žádný takovýhle efekt, tak prostě já to neřeším. A u mě je to docela podobný i s oblečením. A i povlečením. A podobnýma věcma. Nemyslete si, že jsem takový prase a od té doby, co dělám YouTube, tak tady mám pořád stejný povlečení prakticky a neměním ho.
Ne, já když jsem si to tady zařizoval a kupoval jsem si i peřinu, povlečení a podobně, tak já jsem prostě šel do toho obchodu, vybral jsem si tam jedno povlečení a to jsem si koupil pětkrát. Protože prostě proč by jsem si kupoval víc jinak, když prostě tohle mi vyhovuje. To samý s trikama, já často prostě mám týden na sobě v uvozovkách stejný triko. Ale ono to není stejný triko, já si každý den beru nový, jen jich mám prostě pět stejných. Protože zase, jdu do obchodu si něco koupit a koupím si, když mi něco vyhovuje, pět stejných triček a ne, že si nutně musím koupit každý jiný, že jo. Takže to je taková docela dobrá připomínka od mého kamaráda, takže to jsem tady teďka chtěl říct.